Ahoj, zdravím vás z Brna. Je to poslední zastávka turné Ekompilace.cz. Je to projekt, který jsme dělali celý léto. 10 kapel se natáčelo u nás ve studiu. Každá kapela natočila 2 pecky. CDčko vyšlo ve velkém nákladu. Rozdává se zdarma na všech koncertech. A prakticky dneska končíme. Bylo to náročný, ale myslím si, že to bylo úspěšný. Všechny kapely svojí tvorbou podpořili myšlenku a problematiku třídění odpadu v naší republice, což je velmi sympatický. A co víc k tomu ještě říct? Že Michal je taky velmi sympatický a kdo je třídí, je kretén. S naším projektem Ekompilace jsme projeli prakticky celou republiku. Byli jsme v Pardubicích, v Praze, v Plzni, byli jsme v Budějovicích, v Ostravě. Myslím si, že všechny koncerty dopadly velmi dobře. A pokud byste se chtěli dozvědět něco víc o našem projektu, tak na webových stránkách ekompilace.cz nebo na facebookovém profilu Ekompilace najdete mraky fotek a videí. Budeme rádi, když nás podpoříte a budete naši myšlenku třídění odpadu šířit dál. Mladí nadějní rokoví kapely se spojili, aby tuhle myšlenku šířili mezi lidi. Čau. Třídí to moje děti. Ty vidí naprosto přesně, kam co patří. I moje máma třídí odpad. Třídíte odpad? Jasně, třídíme. Určitě. Je to úplně normální věc, jako kdo netřídí, tak je prostě prase. Jedna, dva, tři a zdravé! Ekompilace XS Plze 2020! A je to, takhle mi tady žije v Ostravo! Hoď to do lidí, to víš jo, takhle je.